Základní škola a mateřská škola Lipník nad Bečvou, ulice Hranická 511, kterou vidíme na snímcích, se nachází na východní straně města. Budova byla postavena v roce 1894. Sloužila jako ústav pro hluchoněmé. Později ji využívala německá armáda. Po osvobození zde byla zřízena kasárna Československé lidové armády. Teprve od roku 1958 je zde základní škola. Areál školy tvoří vlastní školní budova. Za ní v oploceném prostoru najdeme tělovýchovnou halu, sportovní hřiště základní školy, dětské hřiště mateřské školy, školní skleník, učebnu dopravní výchovy a budovu bývalých školních dílen, která bude zrekonstruována na pavilon školní družiny. Celý areál je usazený do vzrostlé zeleně. Školní budova. V prvním patře jsou umístěni učebny prvního stupně pro žáky 1. až 5. třídy. V roce 2006, kdy se škola redukovala jen na jednu školní budovu, zřizovatel město Lipník nad Bečvou poskytl škole 1 milion korun na rekonstrukci prostor 1. stupně a na vybavení novým nábytkem. Dále zde najdeme odbornou učebnu, v níž je k dispozici interaktivní tabule, připojení k internetu a laboratorní lavice vybavené pro pokusy s elektřinou. Tato učebna je využívána v hodinách fyziky a chemie. Po úplném vybavení bude sloužit také k výuce přírodopisu. V prvním patře je také umístěn úsek vedení školy a žákovská knihovna pro 1. stupeň, kde si žáci nejen půjčují knihy, ale také ji využívají v hodinách literární výchovy. V druhém patře se nachází učebny žáků 6. až 9. ročníku. Jež jsou postupně vybavovány novým stavitelným nábytkem, který s žákem roste od 6. až do 9. třídy. Cílem je vybavit každou učebnu televizním přijímačem a videorekordérem. Dále je zde také učebna pro výuku cizích jazyků a informačních technologií. Hloubou celé budovy je školní aula, která je využívána při slavnostních příležitostech, hodinách hudební výchovy a scházejí se zde členové dramatického kroužku. V současné době v aule působí i školní klub, který se po rekonstrukci budovy školních dílen na školní družinu přemístí do současných prostor školní družiny, kterou nyní najdeme v přízemí budovy. Jedná se o provizorní řešení do doby již zmiňované rekonstrukce pavilonu bývalých školních dílen na školním dvoře. Dále jsou v přízemí umístěna 2 oddělení mateřské školy. Díky nízkému školnému a velmi dobré úrovni vzdělávacího programu je dnes jejich kapacita úplně naplněna. Postoupíme-li o několik kroků dále, vejdeme do výdejny stravy, jež denně zajišťuje výdej obědů pro všechny přihlášené žáky naší školy i cizí strávníky z řad důchodců a zaměstnanců okolních firem. Dovoz stravy je zajištěn z naší školní jídelny, která je v budově penzionu na Souhradní ulici. Ve sklepních prostorách se nachází 2 zrekonstruované učebny, a to učebna rodinné výchovy a výtvarné výchovy. Členové kroužku keramiky, jak ze školní družiny, tak z mateřské školy využívají keramickou dílnu. Především zde však začíná den všech žáků, neboť jsou zde šatny pro všechny ročníky. Tělovýchovná hala je umístěna v areálu školy a je propojena se sportovním a dětským hřištěm. Vyučující tělesné výchovy tak mohou efektivně využít veškerý čas určený rozvrhem hodin pro tělesnou výchovu. Mimo hodiny tělesné výchovy je tělovýchovná hala využívána školní družinou, zájmovými kroužky školy, sportovními oddíly a jinými organizacemi. Učebna dopravní výchovy je využívána při výuce dopravní výchovy na všech základních školách ve městě.
Školní jídelna. Zde se připraví veškeré obědy pro žáky naší školy. Žáky základních a mateřských škol Loučka a Jezernice. Dále se zde vaří pro obyvatele penzionu na Souhradní ulici, pro důchodce, kterým je zajišťován rozvoz stravy ve městě a pro zaměstnance přilehlých firem. Zajímá vás, co všechno vám naše škola nabízí? Prohlédněte si pozorně naše webové stránky. Tam najdete odpověď na všechny vaše otázky.